Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase dalšího Robloxu se mnou. Čus. A dneska tady máme size oby od Radikala, kdy vlastně si můžeme měnit velikosti podle daných úrovní. A Venda si dal teďka jako dost, no dobrý. Počkej, to vidí. Dost velkou úroveň. Já si nechám asi takhle. Venda, to asi nepřeskočíš tímhletím. Počkej, já to zkusím, háčky. Dobře, koukám. Pupkem se tam o to chápu, Venda má velký pupek, tak se tam jako takhle ho tam hodil na ten, na tu příčku a chtělo tak zůstat. Já teda zůstanu takhle. Ježiš, a to je tak divný. Já máš tady dokonce i jakoby menší gravitaci, když si toho tak všimneš. Jo, můžeš skákat víc, no. Hele, tady na tohoto by se maky nežené hodilo to právě to malý, jo. Hele, jo, to vidíš? Jo, ale tím malým to strašně půjdeš strašně dlouho. Jako to je pravda, no, tak počkej, já se pomalé zjistě se začnu zvětšovat. Ježiš, máte tak divný, jak najednou tebe vidím, jak se zvětšuješ, to je tak bizarní. A to tady super. Musíš projít dveřma, ježiš, teďka tamhle, jo, to musíme být zase trošku větší, my jsme to obecně jako proskočili. Já jsem pidí. Ježiš, myslím si, že tohle bude celkem dost velká zábava, protože to je takový to, abyste si dali fakt jako pozor na to, jakou velikost máte a jestli se tam udržíte. Jaká bude velikost na tohleto? Počkej, jaká, já nevím, kde seš. Trošku je menší. Já se musím zvětšit tady právě na tohleto, tady jsi byla opět totálně velká, ne? Jo. Dobrý, jsem tady, checkpoint, super, a jak mám být tady, velký? Dej si podle sebe. Jak jako podle sebe? Jak chci... No podle sebe. To mít stejně. Dobrý, nemůžeš... ne! No, ježiš, tady budeme zase fakt jako malý a budeme fakt chodit asi hodně dlouho. Ale tohle, to nevadí. Tohle bylo těžký. Projdeme a zároveň to je bludiště, takže asi teď už půjdeme tudy doprava. A když dáš bludiště, tak dostaneš zlatého bludišťáka. Zlatého bludišťáka, to jsem velmi poctěna, kudy půjdeme. A tudy to bude asi rychlejší. Ale jak z toho to prosím tě dala, tady ty čáry, to je to pro mě hrozně těžký teda. No, jo. Mám to. Tady asi půjdem trošku další domů, ale stojí nám to za to, že to aspoň projdem. No. Počkej, já to můžu vám přeskočit takhle, můžu ochcat možná trošku, hele. Ne, nepřeskakuj to. No tak abych šel k tobě jenom. Ne, kurně, já jsem moc velký na to. Vidíš, aspoň si chcípnu. A dobrý, už jsem zase... NE! To se mi směješ, to není fér tohle. Promiň, tam vidím někoho, fakt vidí v tom červeném, asi to bude Lenka. Ale počkáme si na Vendu samozřejmě, já nebudu mu utíkat zbytečně. Jo, tady jsi šmrňavej. Už běžím. Už běžíš, to je hodně taková lemižní chůze. Řekl bych, že i mravenec by ho asi přelez. Jako, ne, že ne, mohlo se tady přidat to, že držíš shift a jakože seš rychlejší, ale dobrý, jako, ne, že ne. Já chci hrozně moc size obě dvě. To je super tohle to prostě, jak si seš vidí a takhle. Počkej, můžu se zvětšit trošku, abych teda šel rychleji, co by možná mohlo být lepší, tam nechcípni. No, děti, jo. Když jenom jako roztáhlý nohy, tak by to bylo dost nesympatické. Roztáhlé nohy. No, děti, máš prostě jako od sebe. No, já vím, to je prostě Roblox, no. Dobře, již má. Ne. Maki. OK. Já. Ono to vždycky vypadá, jak takhle se jako zvětšuješ, najednou přímo přede mnou. Jak kdyby jsi přímo přede mnou snědla nějaký jako zvětšovací houbičky. Až tak? Nebo nějaký poťák prostě na zvětšení. Aha. Jako kdyby jsi... Prčic, tak to vždycky budeme se muset zvětšit po každém tom válci. Jako fakt, počkej, takže hop. Jo. Ne! Jak se máš zvětšit, aby jsi nespadla? To je fakt divný. Ty bys tam měl jako vyskočit vždycky. No já nechci nic říkat, ale mě teďko moc nejde teda ani skákat, vidíš jak skáču jak retard. Nevidím, ale a, už prosím. Pohodě. Tak ten poslední váhac bude oříšek, teda aspoň pro mě, to je totiž fakt pro mě těžké. Jo, jak jsi říkala, takže po každém válci se musím zvětšit, jo. Jo, tady jsem na to zapomněla teďka.
Hele, já už tam jsem, dobrý, mám to. I na tom posledním? Jo, dobrý. Kdybych tam, já jsem spadla. Že jsem měla už tu největší velikost, ale nepřeskočila jsem to. Jasně. Ale dobrý, to dáš, to ne, musíš přeskočit i to červený právě totiž. Dobře, tak ty to děláš úplně jinak, ale okej. Okay. Jak jsi to dělal ty? No, já jsem to přeskočil i to celý. I to červený, no prostě. No, chápem se prostě. Mám to zase jinak než ty. Taky jsi nečekala, že to zmizí? Jo. Nevadí. Radši větší, když jsi malej, tak neuděláš ty kroky. Že jako, jak to je vysoký, tak vlastně ty to nepřejdeš, takže se jako zasekneš jako o stěnu, jak jsi malej. Jo. Zajímavý, zajímavý. Celky, aspoň, že se to třeba ještě nezvyšuje, jako ty schody nezvětšujou a jako, že byste museli v průběhu ještě tu size jako měnit. No to teda, jinak než nemaky, až už vidíš tady tu věc, tak se zblázníš. No to si děláte si mě srandu. Normálně musíš být takhle miniaturní jak mravenec, abys to takhle prošla, protože jinak chcípneš. Já si myslím, že i tahle velikost bude dobrá. Jo, já jsem si teda dal mini, jo, protože já fakt nechci chcípnout, já to nechci dělat dvakrát. Dobře, tak tady na té straně budu muset být menší. Prostě fakt ne, jo, a hlavně já teda, jak říkáš, moje nohy od sebe a moje ruce, který hážou úplně všude možně, tak to nechtěj. No jasně, možná se ještě zmenším, je fakt takový i blbý, že jak to je jakoby nahoru udělaný, tak seš jakoby, tak to dělá ta tvoje postavička, jako kdyby byla třeba na schodě. Když je blízko toho červeného. Jo, právě. A navíc, kdo by fakt chtěl tohle chodit dvakrát? Já teda ne. No právě. Já teda ne, už jsme skoro na konci. Vypadá to, že půjdeme i tuhle cestu i dolů. Ne. Aha, vypadá to ne. Tak. Ne, Radikale, proč to dělal tak dlouhý? Řekl bych, že asi naschvál. Malinko. Já si myslím, že každý by to udělal naschvál. Hele, pidi Venda čeká na pidi Maki. bože, můj, to se prostě líbí, jak jsi mrňavá. Dobře, jo, takže půjdeme dolů, jak jsi říkala, ale půjdeme trošku jinak, takže já si trošičku zvětším, tady to možná asi půjde. Že máme jakoby větší místo. Jo. To jsou takový desky, jako úplně totálně. Dobrý, tady můžeme být teda větší. Stejně na ty kraje si dávat pozor, ano. Dobrý, tohle je jednodušší. Většinou, nevím, třeba mě dělá, nebudu říkat, co mi dělá problém, protože vím o tom, že to v příště tam bude. Vlastně nic pravda. Mi nedělá problém a všechno umím, všechno jde. Bezproblémová v tomto ohledu, že? Přesně. Takový to je blbý, že my si, nebo už vím, že si nesmím tady stěžovat, co mi nejde, nebo co mi jde. Protože vždycky tam bude to horší. Takže všechno mi jde. Tady se jdem zvětšovat a tady se očividně budeme úplně jako ještě. Jo, jsem gigant. Je. Yeah. To je dobrý. Dobrý. Taký hrozně rychlý najednou, viď? Dobrý, jo. Já vzala jsem má ten checkpoint, budu v to doufat. Jo, až jo, jo, musí se ti to ukázat, tak či no tak. No právě. Ježišmarja, co on to tady udělal, jak je to rychlý, co to je? Mám to. Jak jsi to udělala? Skákala jsem. Já jsem... jo, rozdělila se ti hlava. Já vždycky, Vendovi, když dáme pryč vás, tak vypadá trochu jako Frankenstein. Co? No, vždycky jak ti vylítnou ty vlasy nahoru, tak to tak vypadalo. No. Jak Frankenstein. Já nemůžu jako líst nahoru. Já tak dík, no. Když jsem takhle veliká. Teď už jo. Takže velký lidi nemůžou líst nahoru. To je diskriminace. To teda. Já jsem bejt tam bejt rychlejš. Venda je o trošku větší, proto je rychlejší. Dobře. No, já mám 70%. Cože? Jsem rychlejší. Ne! Vidíte, o tom to mluvím. Chápu, Venda, ty jsi chtěl být prostě větší a rychlejší. Jo. Teda, ne že ne, ta cesta je fakt dlouhá. A Venda se dal ještě, aby byl rychlej větší.
Kurňa, jsem spadl! Voda spadla taky! Ne, padáme se to! Jo, viděli jste to já, jo. To je nahoře. No, a tady máme nějaký jako obří koule. Fakt obří koule, takže možná si to asi můžeme zvětšit. Dobrý. Zas důvod začátku. Jo. Zase jsem spadl, já nevím, co je. Ježišmarie, já jsem to měla na 169% a vyšla jsem to úplně na pohodu. Já mám teďka 180. To obě nějaký dlouhý. No konečně jsem tady, dobrý den. Skvělý. Počkej, kde seš? Je, no u té koule teprve. Jo, tamhle. Já teďka právě přeskakuju koule, takhle hezky. To jsou ty maky koule, ty obří. No. Ježišmarie, jsou fakt velký, ty krása. Maky obří. Jo, bylo fakt dlouhý to obě, jak jsi říkala, tyjo. No je. Ty kráso. Okej. Okay. Jsem tady. Co teďko? Nebude tady náhodou ještě speedrun v tomhletom obřím? No, tady, takhle to teď vypadá, že to je jako speedrun, viď? No, malinko to tak vypadalo. Protože jak jsi velká, tak jako máš v podstatě takové jako boost, no, když tak blbě řeknu. No, musíš to tady být veliký. A já to očividně, nebo mě to aspoň očividně nejde. Takže aspoň něco v něčem jsem lepší, yes. Jo, já vždycky nevychytám tu poslední chvíli, kdy musíš skočit. Kábu. Jo, aha, tak jakmile já jsem tam došel, tak najednou mě to zpomalil, takže fakt to byl speedrun. Jo, trošku jo. Pivo, málem jsem měla párkrát na mále, že jsem to nedala, tady se musíme zmenšit kvůli checkpointu, ale ne až tak moc, aby jsme mohli tady skákat. Já to mám na 250, je úplně ideál. Já mám 274. Jo, tak to je cool. Hele, to je jako okousek. Ta Linka nám ukázala správnou cestu. Tobě ji ukázala, ne mě. Dobře, takže ty to doposavat nevíš, takže to... Ne, vata, na to furt stojí, kurňa. Já že jo, huš. Huš. Jsem jí chtěl odehnat, abys to nevěděla, ale to vřeti. Jasný. Je fajn, že tohle se musím říct, že stále vyplácí, že když se někdo připojí, tak nám ukáže jakoby pravou cestu. To teda, ježišma, takže... johle. Okej, okay, skáčem. Hele, tak já budu jako velkej a budu rychlejší. Yes. Prostě obr dělá větší skoky. Trošku. No a tady se asi taky zvětším. Ježišma, vos to hejbe. Ne! Checkpoint plus. Ha, checkpoint, ok. Ono se to hejbe? Jo. Dobrý, ne, v pohodě. Ne, mě svetl pod svý nohy. Pardon, mám je velký. Takový to jako, cítila jsem se jako kdybych byla pod násilím tsunami. Cože? No sorry, ale fakt. Zemětřesení. Myslím si, že by to i tak šlo. Tady se musíme trošku zvětšit, aby jsme to prošli, ale zase ne až moc. Že já jsem takový jelítko. Myslíš ty čáry? Mhm. Tam stačí fakt, že jsi velká, anebo to přeskáčeš úplně random. Jako obří? No. Vidíš, že se... Jakoby v podstatě se ta tvoje noha vždycky většinou zasekne o něco, což je fajn. A nebo to možná můžeš i přejít, když budeš obří. Nesmím skákat tak rychle. Taky možnost. Já se musím zastavit. Jo, dobrý, mám to. Checkpoint. Je, yeah. Teďka se tady budu muset trochu zmenšit, přeskočila jsem celý válec. Je, dobře, no vidíš, že no, to dáváš. Tady. Checkpoint. Hej, klasika, má prostě jen přeskakovačky a vyhybačky. Ano, já se dám radši menší, kdyby náhodou. Já mám 290. Já 229. No, to je taková ta ideální vejška, když to řeknu teďko. Jo. Nebo takhle, máte tam velký rozhraní těch procent, že jakoby kdy vám to půjde a kdy ne, což je jako dobrý. Ježišmá, tady se teďko možná musí zase zvětšovat? Ne, tak ne. Na těch 290 to dál, dobrý. Dobře, tak já se trošku zvětším. Tady se asi budu už muset zmenšit, protože zase jsou tady lasery. Jo, vidím, že to je hodně, sebe. No, dobrý, ale nějakých tak... 190 stačí zase. Mám 183. No, co? Chce tohleto, ještě se musím zmenšit ještě víc. Ježiš. Vážně? Hele, mám 82 a je to dobrý. Fakt?
Jo. Počkej, tak já mám teďko 70, ale dám si stejně mín, tak 65, no, to pro mě ideál teďko. Šílený, ale to počkej, je jako... Počkej, tady zase musíme být obří. No, ale mně se to líbí fakt, jak se furt neustále musí zvětšovat, zmenšovat a takhle, aby to fakt fungovalo. To je asi až moc, takže se trošku zmenšíme. Jo. Já tam nemůžu ani vylézt. Ne, se spadl dolů. Já, dobrý, mám to a teďka tady máme takový opět černý desky, ale i s tou velkou velikostí to je v pohodě. Jo, a už, hele, už jsme na konci. To fakt? Jsme na konci, jo. Počkej, můžeš mi říct, tady musíme být zase prťavý. Jako vážně? Jo, ale já se trošku zvětším, ať to můžu... Je to obskakovačka, ježišmarja. Ok, já jsem si dal 40. Ty mám 90, a... prosím tě, těch 40 je málo. Dobře, no, tak 70. Konec. Dobrý, jsem tam. Jo, tím to dám. Ten ksicht zase? Ano, a máme tady opět naší výhřivku? Ano. A může tam být i úplně obří? Jo, můžu. Já jsem se chtěl zeptat, jestli tady může být mini a ty budeš velká. Šmarja. Ne, že nevím to, ale myslím si, že se topíš. Já jsem se utopil. Hele, teďko to teda ne, že ne. Teď to vypadá, jako kdyby to byla tady mamka se synem. Mamka se synem, ano. Ano, ano. A nebo taky to. Mami, proč se ta voda, něco se s tou vodou děje? Pomoc mi! Ne? Je vidět, že se mu to fakt líbí, takže lidi, si to zahrajte, myslím si, že se taky pobavíte. My si chodíme od dalšího rejka, určitě i od dalšího Sizeoby, od Rekdykala bych řekla a mějte se krásně a čus. Čus!